Bod číslo 1, volba starosty a místostarosty. 1a, bod 1a, určení počtu místostarostů. 1b, určení té funkce budou členové zastupitelstva vykonávat jako dlouhodobě uvolnění podle paragrafu 71 zákona o obcích. 1c, určení způsobu volby starosty a místostarosty. 1d, volba starosty. 1e, volba místostarosty. Bod číslo 2. Volba rady města. Podbod 2a. Určení počtu členů rady města. 2b. Určení způsobu volby členů rady města. 2c. Volba členů rady města. Bod číslo 3. Zřízení finančního a kontrolního výboru. 3a. Určení počtu členů finančního a kontrolního výboru. 3b. Volba předsedy finančního výboru. 3c. Volba předsedy kontrolního výboru. 3d. Volba členů finančního výboru. 3e. Volba členů kontrolního výboru. Bod číslo 4. Rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva podle paragrafu 72 zákona o obcích. Pátým bodem by měla být diskuze a já navrhuji rozšíření tohoto programu o další bod, a to zřízení výboru rozvoje města. Výbor rozvoje města by měl řešit veškeré rozvojové záležitosti našeho města ve vztahu k developerům nebo k významným programům, které můžou přijít, na kterých se shodneme. Pak by, pokud by tento bod byl přijat, navrhuji, aby bod 3f byl určení počtu členů výboru rozvoje města, 3g volba předsedy výboru rozvoje města, 3h volba členů výboru rozvoje města. Otvírám prostor pro diskuzi. Pokud tomu tak není, kdo je pro přijetí předneseného návrhu?